lidi, uděláme si takovej domácí šnek. Vezmeme si listový těsto znova, vezmeme slaninu, sýr, to dáme na to, nebo slaninu dáme na ten... Srulujeme to dovnitř. Smotáme to dovnitř. Uděláme z toho tohle, dáme na to sýr, my děláme takovou hokus pokus, takové jakože další ingredienci. Dáme to na plech, vezmeme vajíčko, otřeme to. Můžeš na to, kuchtíku? Děkuji. Je. Nevadí. Druhá strana. Otřeme všecko potom. Hlavně tady to musíme. No, to je důležité. A najednou slyšíš. Najednou máme mini pídi. Ten je fakt jakože malinký, když se vezmete. Jen to ukážu, to je takhle malinký. Takhle malinký pídi. Až to bude, se vám ozveme, no. Zatím čus. Otevřeme si troubu. Patrně, ať se nespálíš. Patrně na oči. Ať nedopadnete bez očí. Obočí. Vezmeme. Do toho řádku tak. Do řádku zastrčíme a zavřeme. A peče se to. Peče se to a jenom počkáme. Tak jo. Kontrola pečení. A schválně. Jak to bude? Pozorte. Tak to je dobrý. Vytáhni to. Jak? Já se to bojím. Tak nám drž. Takže vytáhneme. Čokoláda nám vytíká. Aha. To, ještě to potřebujeme vajíčkem. Jo? Trošku, ať to... Ani to máme křupavý. To je hlavně vajíčkový. Ano, takže tenhle mít fungoval. A tohle jsme si vymysleli, to jsme nenašli. Ale ty krosnty jo, ty jsme našli. Těšíme se, až to budeme ochutnávat. Takže ještě chvilku a jdeme na věc, na ochutnávku. Z trouby a dáme si to na talíř a pak okuštujeme, ozveme se vám. Dali jsme to a ochutnám to. Tak jdeme na věc. Je to reálně dobrý. Doporučuji. Tak čau.